Vážení televizní diváci, vítám vás u 43. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 21. října proběhlo v obřadní síni městského úřadu ve Vimperku další vítání nových občánků města. Slavnostního aktu vítání občánků se již tradičně ujala členka rady města Vimperk Dagmar Rikrová. O kulturní program tohoto vítání občánků se postaral dramatický soubor základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk. Vážení rodiče, milé děti, dovolte mi, abych vás srdečně přivítala ve slavnostním sále Vimperské radnice. Dnešní slavnostní přivítání nových občánků provede členka rady města Vimperk, magistra Dagmar Rikrová, matrikářka Jana Lukelová a dále bude přítomna paní Marie Kurincová, manažerka poštovní spořitelny. Paní magistro, chtěla bych vám představit tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Kuncová Johanka, Vozobulová Sylvie, Lapsi Richard, Zdeňková Viktorie, Brodec Daniel, Kohout Vojtěch, Kohoutová Ester a Stehlíková Kristýna. Vážení rodiče, přicházíte k nám do Vimperské obřadní síně s děťátkem v náručí a přinášíte jej ke slavnostnímu uvítání do života. Vaše dítě pro vás představuje velkou radost, a my tuto radost sdílíme s vámi. Zatím neví o okolním světě, ale cítí, že mámina laskavá náruč voní vojáčku a táta je jako pevná hradba, která chrání domov před vichrem nepohody. Bude vždy a ve všem potřebovat vaši lásku, ochranu, trpělivost a péči, aby jednou mohla říci: ach, mámo, táto, láska domov staví a já jsem v té stavbě malý kamínek. Ve vašich rukou prozatím spočívá bezbranná bytost, nejdražší lidský klenot dychtivý života. A vy budete pro něj vždycky vzorem, protože bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. S láskou budete sledovat jeho první krůčky, poslouchat roztomilé žvatlání a donekonečna budete odpovídat na jeho zvědavé proč. Často bude žadonit o pohádku, protože v ní vždycky všechno dobře skončí, dobro zvítězí a zlo je potrestáno. A tak dozraje čas a váš maličký začne poznávat člověka, jeho úděl, lásky, touhy, překážky i uspokojení, které život přináší. Naučí se vážit skutky, bude objevovat nové hodnoty, za vaší pomoci a podle vašeho vzoru si bude vytvářet smysl pro čest a spravedlnost. To všechno ale teprve bude. Zatím vaše děťátko čerpá sílu. Je jako živá pohádka na křižovatce velkého lidského štěstí. Vážení rodiče, na vás leží největší odpovědnost, kterou člověk nese. A tím je odpovědnost za výchovu dítěte. Veďte jej moudře a bezpečně jeho životní poutí. Na této cestě vám jménem městského úřadu a zastupitelstva města Vimperk přeji pevné zdraví, hodně sil, trpělivosti i důslednosti při výchově vašich dětí. A jak přivítat vás, malí človíčkové? Tak, jak vítáme lásku, neboť z ní pochází celý tento svět. Přeji vám, aby se naplnily všechny vaše tužby. Přeji vám, abyste byli zdraví, silní, úspěšní i slušní a abyste byli hrdí na své rodiče i město Vimperk. S
Ty, Mariánko, spí, zavři očka svý a ty pupu pozorné na bubínek nepřijdej. Ty kočičko ticho, naši malou a ty pejsku neštěkej, naši malou nebej. Nezvívej už slavíčku, probudíš nám holčičku. Spí, děťátko, spí, zavři očka svý, až se nezbudíš za chvíličku, dá ti mamka tvou kašičku, spí, děťátko, spí. Ve Vimperské zvonici na náměstí Svobody je zpět vzácný gotický zvon Maria Hilf. V pátek 22. října se do ní vrátil po opravě, do které putoval v polovině června. Zvon byl po návratu vystaven v kostele navštívení paní Marie na náměstí, kde se následně dočkal poděkování a pak ho odborná firma vyzvedla zpět do zvonice. Další zajímavosti k opravě zvonu Maria Hilf vám v následujícím rozhovoru prozradí Kateřina Uhříčková. Na to, že zvon je ve špatném stavu, jsme přišli, myslím si, že určitě několik lidí na to přišlo ještě přede mnou, než já jsem se stala památkářem na městském úřadě. V podstatě stačilo se podívat na ten zvon, jak je zavěšen, že byl vlastně zavěšen na ocelové traverze a jak je vytlučen. Prostě ten stav se mi zdál nepřirozený a velmi brutální k takové památce o takovém stáří. Takže vlastně přišlo se na to tak, že se stačilo na ten zvon podívat, že opravdu to jsou podmínky neadekvátní pro starý gotický zvon. Takže oprava zvonu trvala přesně 4 měsíce. Opravoval se hlavně vnitřní věnec zvonu, který byl vytlučen a hrozilo díky tomu to vytlučení to, že by zvon mohl puknout. Dále se zvonu dávalo nové očko a dával se mu dřevěný závěs. Zjistilo se, že zvon je ještě v horším stavu, než jsme předpokládali, že je potřeba nejenom vlastně znovu doodlít vnitřní věnec zvonu, ale zároveň opravit i korunu zvonu. Zjistilo se přímo v dílně, že vlastně ta koruna je prorezivělá v některých částech do poloviny, do 2/3 vlastně síly té koruny, toho žebrování, takže bylo potřeba ještě opravit tuto závadu. Bylo v podstatě štěstím, že se na to přišlo a paradoxně i to, že očko, které bylo přivařené vlastně, nebo ne, přivařené, provrtané do čepce zvonu, že vlastně bylo řešené takto, ačkoliv velice necitlivě, protože kdyby nebyl ten zvon takto zpevněn tímto očkem, tak by se zvon utrhl a mohlo by to mít velmi špatné důsledky pro zvonici i pro zvon samotný. Opravu prováděl pan Petr Rudolf Manoušek, je to mistr zvonař ze Zbraslavy. Momentálně pan zvonař má svou dílnu v Holandsku, ale je to jenom čistě díky tomu, že jeho původní dílna zvonařská byla vyplavená při povodních v roce 2002 a dosud tato událost není vypořádána a tak mu holandští kolegové nabídli, že může pracovat u nich. Takže vlastně opravu prováděl Čech, ale na území Holandska, s tím, že celkové náklady se vyšplhaly na zhruba 360 tisíc a financovalo to z velké části město Vimperk ze svého rozpočtu. A